Zdravíčko, dámy a pánové, já jsem Filip, pozdravím vás u dalšího videa z Herc Fan 4 z modu Millennium Dawn za Českou republiku. No a v minulé epizodě jsme teda útočili na Rusko, už jsme přišli teda ukrajinské hranice, držíme tady Kavkaz, no a nyní bychom potřebovali Volgograd. Docela nutně bychom potřebovali Volgograd. Já tady vidím, že tady by šel udělat útok. A tím bychom od zásobování podle mě odtrhli docela dost velkou část. Aha, vlastně tady ještě nejsou koleje. Já vlastně hraju mod, tak tady nejsou koleje. Kurňa, jsem to zapomněl. Nevadí. Napadnem teda Volgograd. Nebo jako půjdem směr Volgograd, mě tak napadlo. Protože tady jako oni tady postupují kvůli tomu, že mají lepší zásobování, což mě teda vadí. Tady nemám šanci nic udělat, to mě taky vadí. Takže tady je to tady takový, jako že tady sice útočí, jo, ale nic z toho. Tady to vidím docela nadějně. Tady v těchto místech, jenže... Tak je to takový všelijaký. Ale můžeme zkusit tady vytlačit, proč ne? Oni jsou na tom rozhodně hůře jak my s tím zásobováním. A my tady držíme větší počty divizí. Nevím, jestli od někaď museli převelet nebo co, ale mají tady rozhodně méně divizí. To je prostě fakt. Takže tady zkusíme rovnou trošku vytlačit. A uvidíme, co z toho vznikne. A hele, tady už přišly nějaký posily, se mi zdá. Bych mohl zkusit na ně vtrhnout znova. Uvidíme, co to tak jako udělá. Tady, jak vidím, tak jsme získali nějakou tu výhodnější pozici teď pro útok, což se mi velice líbí. A budeme je teda vytlačovat k tomu Volgogradu tady. Přemýšlím, že bych tady zahájil frontový útok, ale to by mi asi bylo prdplatný, se tak na to taky dívám. No a tady je to taky takový jako všelijaký, že tady taky není moc šancí jako na proražení. Tady totiž nedržím jediný důležitý město, já jsem to zjistil, čím to je, ty vado. Nedržím jediný důležitý místo, tady to bychom taky mohli udělat, no, to by se mi taky hodilo asi, tam zlepšit tu infrastrukturu přímo. Kdybych držel ty důležitý města, jako je Volgograd, a Aškatan a k tomu ještě tady tohle, tak bych možná něco tady mohl vymyslet. My jsme tady, nás tady odrazili, no to jsou šmejdi. A teď to vypadá docela nadějně tady, tak uvidíme, jak to tady vznikne dále. Protože tady za chvilku padne asi Uzbekistán, možná. Oni se asi budou ještě snažit hodně dlouho držet. Takže uvidíme, možná klidně vůbec nemusí padnout, že jo. A já si myslím, že padne. Tady jsme se teď dostali docela daleko, jen tady teď nejsme připraveni na to, že budeme muset bránit tolik území. Uvidíme. Uvidíme, tady to nechám teda běžet. Tady útočí o Britové, to ať si klidně útočí o já, tady jsme mohli už... Dobrý, tady jsme se teda posunuli dál. Uzbekistán padl. Hodně dobrá zpráva pro nás. Ne, takhle zveme se z více stran. Zkusíme tady rovnou překonat řeku. Tím trošku zmateme nepřítele. Teď určitě nebudou tiž tušit. A já i tady postoupili, to se mi třeba vůbec nelíbí. Tam vyšlu tady tak, ale padl teda Uzbekistán. Tady jsme se teda trošku roztentovali víc, než jsem úplně chtěl, ale to nevadí. No a jdem teda likvidovat Kazachstán, to tak vypadá. Mimochodem, Izrael se furt drží, že? Tyhle, já nechápu jak, ale. Izrael se furt drží, já nechápu jak. Tady teda teď budeme asi vyčkávat nějakou dobu. Uvidíme, co tady z toho vznikne. Další? Nebo to je znova? To je blbo, že by to bylo znova to samé. Tak. Nebo tady, ne, to byl zase ten Uzbekistán, se mě zdá. Ale teď jsme tady toho zabrali fakt hodně, to je pro nás hodně důležitá věc. A hlavně jsme získali tady to. To je totiž docela zneškodní. Teď se to ještě nezdá, ale pro ně to bude docela bolest teď. Já jim zkusím odříznout tady ty části. A zkusím prostě tady takhle se dostat. A nevím, jak mi to půjde. Tady mají nějaké opevnění, doufám, že to nebude nic moc složitýho na proražení. Asi nebylo.
Tady vyšly taky posily. Tak, paráda. Teď teda zahájíme údery sem. A to by je tady teda měl kompletně rozdrtit. Jakože asi rozdrtilo. A měl by nám to hlavně mohutně zlepšit zásobování celé tady té oblasti. Teď už máme i ten Volgograd, že jo. A je to. Teď oni tady možná budou zoufalí docela. My toho jen tak nesmíme nechat samozřejmě. A já i tady postupili, se mě zdá. Možná jo, ty vado. Tady je takový chaos trošku. Uvidíme, co se stane tady. Asi vyhrajeme, uvidíme. Teď je tu další důležitá věc teda. Operace destrukce to nazveme. No jenže nefunguje moc. Já tady to potřeba obsadit totiž, aby nám to tady fungovalo. Hele, tady se nám povedlo docela zásadní obklíčení, jak vidím. A teď ještě zabereme Soči. Tím sebereme zásobování celé tady té části, protože oni se zásobují přes tady ten přístav. Když jim seberu tady ten přístav, tak by to bylo super, jenže to je takový zatím těžko proveditelný. Tady, hej, tady se nám taky daří, ale v tom postupu hodně. Teď přemýšlím, jak z toho těžko proveditelného udělat lehčeji proveditelné. Asi tady tak bych to viděl, protože tady jsme fakt kousek od té části, jako. Tady nikdo není, to je dobře. Já už vím, jak to udělám, já jsem vůl. Necháme tam něco. Tady dám dan. A tím jsme obklíčili tady celou armádu víceméně. A vlastně možná, no tady jako v podstatě by se teoreticky už neměli kam jako přesto se zásobovat, teoreticky čistě. Rychle zničíme tady ty. Teď už to totiž půjde jednoduše. Tak, a ti jsme obklíčili celou tady tu armádu, si myslím. Tady jsme je taky teda nakonec, po těžkých bojích dostali. Takže oni jsou víceméně ty na kolenách. Dobře, tady vidím jako, že oni nám teď dávají docela dobrou možnost se tady pohybovat dál. Já jich chci využít té možnosti. Grozny jdem dobíjet. Dobře, proč ne, dobijem Grozny. Tady tak. Tady je trošku dostaneme dál odsaď, protože tady ti by měli být teď trošku jako víceméně obklíčení, jako tak jako lehce. A tak ganz prostě se budeme posouvat pomaličku dál. Oni teď mají trošku tady zmatek. Když se jim tady to nepodaří nějak uhájit, tak jsou padlí v tu chvíli. No vlastně tady to už se jim nepodaří uhájit, tady už jsou mrtví. Plus tady se získají docela dobrý území. Tady nám to já moc nejde přes ty hory, bohužel. Ale jinak jsou na tom dost špatně, když se na to podíváme. Tady už se dokonce spojilo USA, jako už mají hodně roztaženou frontu. Bojuje se i tady, tady se byli schopni vylodit. Tajvanci tady ve velkým se byli schopni vylodit. A hele, amici, ne, Francouzi jsou zpátky ve Vietnamu, taky zajímavá situace. Dobře, my až zničíme tady to, tak budu schopný zahájit obří nový útok. Takže na to se těším. Já teda se teď budu pokoušet pomaličku a jistě likvidovat tady ty. Nějak na to nebudu spěchat, prostě tak nějak s klidem to chce.
A my jak takhle budeme zabírat další a další, tak to prostě časem půjde, že jo? Tady jsme byli schopni obklíčit další. Tady taky obklíčíme další. Tady trochu taky padnou, i když tady se možná budou dlouhodobě bránit. Uvidíme. Tak, tady jsme taky už rozdělili a to je jende. Teď jdem ze všech stran tady. A jinak to vypadá všude dobře. Tyve, ten Kazachstán to docela nefíluje teď. Se mi tak zdá. Jo, tady jsme to ještě nedokončili, tak to dokončíme i tam. Jo, oni se tady můžou utít sem, no, tak to je docela bordel, tak co se dá dělat. Tak já aspoň co nejrychleji vylikvidovat tady, protože oni potom už sem nebudou moc jít. A potom až to tady dotentuju. Což bude chvilku trvat. A tady se nám to povedlo hodně rychle. Tady ty jednotky se teda nějak budou dostávat do Ruska zase zpátky, ale tak to nějak nevadí. No a teď. Důležitá zásadní věc. A další důležitá zásadní věc. A ještě jedna důležitá věc, já potřebuji, aby tam reálně šli. Doufám, že to aspoň trošku pomůže. Zatím se jim teda moc nechce. Doufám, že tady tím jako udělám to, že se tam nějak začnou přesouvat. Dobře, já udělám tady to, protože oni by tam jinak nikdy nešli a měl bych to tady ztratit. No, pro mě je to docela významný území. No a jak jsme na tom ze ztrátama aktuálně? Máme 1 milion zbraní, 8 000 tanků, 4 000 lehkých tanků. Dobrý, tady to máme dost. Infantry vehicles, tam jsou problémy, ale armored person jsou v pohodě. Tadžikistán. A padly teda další a jsme účinní tím pádem. To není moc dobrý pro nepřítele. Teď se mi ta situace docela bortí, plus my teď zahájíme docela markantní útok. Po celé délce naší fronty. A typuji, že z toho nadšení nebudou. Španělsko opouští Evropskou unii, to nám je docela jedno, my v ní taky nejsme. A stejně jsme na té správné straně. Obsadili jsme Lipensk. Počká, Moskva už padla? Myslím, že ne, co? Ne, Moskva se ještě drží. Jenže my tady jsme teď úplně rozbili linie, tady to je hodně špatný pro ně. Ty bylo hodně špatný. Ten Kazachstán už je na půlky. Teď jako jim tam vneseme dost chaosu, my teď postupujeme teď na Samaru. Samara, Toliati a Uliansk, nebo Ulianovsk, nebo nějak tak bych to nazval. Takže máme Penzu, jsme dobili. V Lipensku se stále držijou, tak už se nedržijou ani v Lipensku. Zahájili jsme útok na Moskvu. Tady ještě teda pár jednotek zůstalo. Tak já zkusím někde podpořit ten útok, někde, kde to vypadalo hodně dobře. Nejlepší to vypadalo asi tady, že? U té Penzy. A nebo že bych to vzal tady tudy na Orál? Vem to na Orál, ne? Přemýšlím. Vem to tady asi. Tam vyšlu svoje jednotky a uvidíme, co z toho... To tady se docela drží, jo, to se jim musí nechat. Myslím, že ještě existují jako místa, kde se jim fakt daří. Proč nepostupujeme? Tady mám podle mě zbytečně moc jednotek. Takže udělám tady tohle z toho. Tak. Na tu Moskvu fakt teď postupujeme hodně ve velkým. Tady už je teda horší zásobování, se mi zdá, tak nevadí.
Až padne i Kazachstán, tak už to pro Rusko začne být reálný problém, když se na to podíváme. Na počty divizí, tak no, tak 20, ale zmizí furt 20 divizí, jako tady 9, no jako bude to pro ně velký problém už potom. Aha, Čína už se taky jako hroutí pomaličku. Proto teď můžeme ničit docela schopně Rusko. Protože Čína je v prdeli. Rusáky teď nikdo nepodporuje vojensky. Tady zkusíme, už to tady zkusíme posunout. A tady nestvrdne nozítřka. Tak, dobrý. To by nám teda mělo pořešit problémek tady, také menší. S tou rozdvojenou hranicí, tady zmizí úplně. Tak, paráda. Už útočí jou i amici. Moskva padla už? Jo, Moskvu jsme dobili. Už jsme za plánem operace, jak vidím. Takže nynější plán operace je tady tak. Jenže tady bych i řekl, že to Rusko za chvilku padne, protože my je bereme i odsaď, jako z toho spodu. Takže tady, když se nám začalo dařit, tak bychom je zničili hodně rychle. Tady se válčí ze všech stran. Oni Rusové podporují Čínu, jo, aby neprohrála, tak to je smutný. Ta Čína to teď hodně posrala. Tady jsme zase na hranicích s Ruskem, dobré. Já si myslím, že Kazachstán už taky dlouho nevydrží. I když teď tady mají jako docela schopnou armádu proti nám, nasadili. Tady toto je pro ně další obří ztráta. To je hodně velký obklíčení. To je bude mrzet. Už se to tady vyrovnali. A zrku jsme za Uralem. To je minule ten Ural, za co jsme to hráli? Za tu Ukrajinu, jo? Tak ten Ural byl pain, jako se probít přes Ural. A já si myslím, že teď to nebude tak strašný, protože tady jde reálně vidět, že jim došly divize. Zatímco nám ne, zatím se zdržují teda tady, naše divize. Ale to neznamená, že nám došly, to Česká republika. Waste, ty mám, jsme obří úplně, abych to mohl spojit celou tu Českou republiku, teď z nich tady vytvořit obrovský stát. Máme vlastně území i tady. To je hodně dobrý, tady jezdíme na Dovču. Hodně dobrý, to jaký mám ty? Ty už mám 15, no tak to teda ne, vole. Dobře, jinak. Tak, jsme bez peněz oficiálně. Ty vole, 10, to si dělají srandu, počkej, to musím vyřešit. To musíme snížit to tempo. To teď je likvidační úplně. Dobrý, tady to nechám, to se teď budu potřebovat, no a dobrý. Mně to je nějak úplně likvidační. Dobrý, dokonce vyděláváme. Dobrý, je válka, musíme jako to zhoršit. Ty sociální, aha, oni už tady dokonce překročili Ural vlastně. Němci a spol. A tady vlastně z té strany taky překročený ten Ural. A teď už se nám daří ze všech stran. Teď už Rusové asi tuší, jo. A tady už jsme pod Uralem teď. Dobrý. Teď jenom otázka, jestli ho budeme schopni i překonat. Sakra, někdo mi tam vlezl. Já doufám, že to nějak zvládnem teď. Šibujte tam, tady to stejně trochu překročíme. Rychle, musíme tady prorazit. Musím tam prorazit s tím, že tam budu mít i podporu rovnou. Kolko je tady, ty si tam vemu. Šupí to presto. Tak, začneme tady vybírat teda města, které budeme obsazovat.
Sakry, že mi tam vlezli všichni. Paráda, hej, ale tady se nám teď daří moc hezky. Tady se nám teď daří opravdu hodně hezky, jenom tady udělám jednu věc. Tady ty jednotky nejsou, není jich tolik, aby si mohli dovolit dělat takový opičárny. A tady už došel úkol, to je chyba. Berte Čínu zezadu, jako kdyby. Uvidíme, jak nám tady ten útok vyjde. To je taky docela těžká otázka. Sakry, že mi to vždycky nějak vemou. Bych tady ty velký města, bych jim potřeba právě brát. No a to Rusko už nemůže dlouho vydržet. Ale Čína to teď zvládla docela. Ještě tam se drží z posledních sil Američani. Hele, teď se nám podařilo tady prorazit zase. Dobré. Tady to vypadá na brzké další obklíčení. No a tady ten Ural už je mrtvej, že jo, úplně. Ten Kazachstán taky brzo bude v kýlu. Jo, aha. Tady se nedá, to jsou věci. Kde jsou ti nemakačenkové? Tady jako tady. Takhle zná. Tady ty vyšleme sem na front. A uvidíme, co z toho. Ten Kazachstán bych chtěl, aby kapitulovala taky co nejdřív už. Ten se mi fakt rozbili až tak moc, jo. Tu armádu, tady teď jdem bez odporu. Doslova. Teď se mi vrháme stále agresivněji, to je dobře. Si klidně zatlačujte kam chcete. Ano, přesně tak. Tady jsme, když jsme zvládli tady toto, to by byl teprve úspěch. A je to. A moc jich tam teda nezbylo, ale to nevadí. Ten Kazachstán je brzo taky dead. Otázka je, k čemu nám je, že Afghánistán je brzo dead. On stejně nic nemají tam v tom Afgánci, nemají žádný divize už. Bych spíš potřeboval, aby se Američani probrali a zahájili nějaký útok. To je přece jenom, už se blížíme tady na pád Kazachstánu. A nejen Kazachstánu, jak vidíme. Dobře, už můžu udělat asi tady úplně něco jiného. Nevím, jak hluboko to vede. Takže uděláme další věc. A to je toto. Takový trošku víc velkolepý útok. Ale jinak dobré. Tady se teď už bylo moc rozmístit a využít tu sílu proti tomu Afgánu. Jak jsou na tom Rusové s kapitulací v aktuální situaci? Tam už padl milion lidí. Kazachstán je dead. A co Rusko? Rusko bude za chvilku. Rusko půjde hned po nich. Tak, tím jsme se zbavili dalších pár divizí. Tady ten Kyrgyzstán jako ten taky už dlouho nevydrží, si myslím. To je to Rusko v totálním chaosu. Já si myslím, že jim došly jednotky. Jako nechci nic říkat, ale něco mi říká. Kde mají těch 247 jednotek, jako konkrétně. Není to zase nějaká ruská propaganda? Tak vypadá trošku. Trošku to tak vypadá. Pavlodar, výborně, náš, nyní moje. Takže dobré. No.
A náš cíl je teda tady Bajkal, že myslím. Myslím, že to je Bajkal. Bajkal je tak nějak náš cíl a potom si myslím, že už Rusko. Až se dostaneme k Bajkalu, tak Rusko asi fakt už kapituluje. Tady je otázka, jak nám to půjde tady v té Číně, v tom Xinjiangu, kde tam jsou Ujgurové. Jsem na to hodně zvědavej. Ale bude to tam složitý, to je hodně hornatý terén a potom je tam hodně pouštní terén, takže to bude hodně složitý. A jinak, obrovský stát máme, úplně hrdý na to jsem. Jenže teď už si myslím, že reálně musíme mít někde nějaký nedostatky, minimálně jeden, tady. Ale není to tak velký, jak jsem očekával. Jako fakt koukám, že to mělo být dost víc, jako. Novokuzněck, tam se za chvilku doprobijem a já jsem si, že u Novokuzněcku je konec tady války s Ruskem. Že zmizí celá ruská armáda. Tyvoko, ale to bude pro ně obrovská ztráta. Když se na to podíváme, tak jim už to došlo. Oni už nemají spojence. A to je dobře. Jako stálo nás to hodně. Já doufám, že mám třeba aspoň 45%, výborný. Amerika má 25% a ztratila 6 milionů mužů, jak jako? Nechápu. To je tady nás vytlačili, jsem si všimnul. Pokračujeme furt v tom útoku, nebo nám to zastavili reálně? Oni tady mají dobrý zásobování, šmejdi. Ta jednotky až u Úralu, úplně zbytečně. Se zdá, že tam dělají něco podezřívavého. To jen tak nepůjde. Ale tady se zase vyhodí Francouzi. Nemají moc šanci, já bych Francouzům doporučil ten Vietnam. Jenže další válku ve Vietnamu si nikdo nepřeje. Kryjí to Čína a Rusko teď především, jak vidím. Tady to kryje především Čína, takže tady se nic tak velkého nestane. Ne, jsme rozhodně blíž, než jsme byli. Já čekám třeba, jestli se v někom nepohne svědomí. Ale nevypadá to. Ale jo, nějací se tam vyšli podívat, dobrý. Jo, dobrý, všichni se tak nějak začali hýbat, dobré, hodně dobré. No a hned to frčí, že jo. Protože tady, když jsme se na ně vrhli taky, tak by to bylo parádní. Aha. Už víme, kde mají Rusové další problémek, trošku, krafet. A to byl asi čerstvý problémek. To bude asi čerstvý problém. Ale jako daří se nám tady. Teď se na to tak koukám a vidím, že se nám daří. Jakože fakt postupujem. A jak říkám, to Rusko už není daleko k té kapitulaci. Parádní. Ale Francouzi zaútočili, jenže Francouzi většinou nejsou schopni to nějak udržet, tu situaci správně, jak má být. V tom Vietnamu se to taky nepovede, že zrovna Vietnamci s Čínou mě ale překvapuje. Vždycky byli tak nějak proti sobě totiž. Tak, další velký ruský město je Det. A jedeme dál. Hlavně nezastavovat. A je to. A je to hotovo. A je to uděláno. Tady ti. Dostanou za úkol to pokryt třeba tady takhle.
A. Teď ti dostanou ten zbytek za úkol. No jenže teď je Čína dead, že jo? Ty veš, že jsme už končili tady v té epizodě, nevěřím úplně. Tak a fačte rychle. Oni se tady možná budou pokoušet dostat pryč, to já jim úplně nedovolím. Teď Čína začne hasit složitě, a no a to nemají šanci, protože oni se jim tady vloďou, teď Čína tady začne zmatkovat, odejdou z Vietnamu ty jejich jednotky a tak. Teď už jsou přečíslení, máme 1300 něco jedno, no hm, tak teď už jsou brutálně přečíslení. Já sám jsem schopný skoro přečíslit, takže je to dobrý. To znamená, že úspěch. A už to frčí. Tady nebudu nějak zdržovat, já zkusím rovnou, až třeba sem. Jako fakt, ať to frčí. Čím dál se, čím rychleji a dál se dostanu, tím lépe pro mě, že jo? No to právě, že nejste, to oni jsou pod palbou, teď docela brutální. Takže přijdou o Mongolsko. Teď už jsou teda drcení ze všech stran. Američani to moc nebyli schopni využít, což je škoda. Tady to teda moje nebude, ale to si získáme zpátky, dřív nebo později. Utečíme na hlavní město Mongolska. Co je s těma klaunama? Ty tam asi nechám jen tak. Co bys tam mohl stát? A tady jsme ho obklíčili dokonce. Jinak většina jednotek teď bojuje, jak vidím, takže dobrý. Jak tam přesunula jednotky ta Severní Korea? Dobré, dobré. No jenže, Američani teď budou mít plnou sílu, soustředit jenom a jenom zde. Sakra, jak se nám tohle to povedlo. To mě docela zajímalo. Kyrgyzstán kapituloval. Další tvrdá rána pro Čínu. A takových rán ještě bude. I když teď se daří spíš Číně. Je, tak jako vidím. No to se brzo změní, si myslím. To jenom otázkou, kdy Američani a Francouzi. Tady už třeba byli schopni vytvořit nějakou lepší obranu. Možná toho využijou, uvidíme. Možná totiž taky ne, což by byli blbci docela, kdyby toho nevyužili, ale tak já doufám. Já pevně věřím a doufám. Hele, tady už obsazujeme. Toto je nově vznikající Čínská republika. Tady jsme taky už byli schopni prorazit dál. I když to budou, tady to budou statisíce ty životy. Čína se to může bez problému dovolit. Přicházet o miliony a miliony. Takže to bude zajímavý teď. Jsem strašně unavený, tady zívám úplně. Z nějakého důvodu jsem se teď unavil. Tak to mám úplně jedno tady to třeba. Nějaká bezvýznamná válka v Africe. Tady dostala humanitární katastrofa v Rusku a Ukrajině a tady na těch státech. Teď nám to je všecko rozstřílený. Teď se jako bojovalo tam docela brutálně, bych i řekl. U Číny je teda otázkou, kdy jim dojdou ty věci. Kdy jim to prostě dojde. Puntland, tak to bylo hodně rychlý. To bylo hodně rychlý. A to je, že bychom tady začali vyhrávat v tom Mongolsku, tak vidím. V tom Mongolsku tam vidím, že to vypadá docela nadějně. To a to Rusko takhle má vypadat správný Rusko.
na příští sérii teda pojedeme vlastně za to Rusko. No a tady tu sérii, teda tady tu epizodku ještě Rusko nekapituluje, to je asi všem jasný. Že takový programér zase nejsem, no a uvidíme teda teď. Ale dluhy žádný, peněz máme dost. Až zruším armádu, tak budu za vodou úplně. Zbavím se těch chudých území, které teď musím živit. Tak sledovat je docela zábava, je to sledovat. Ta Čínská republika. A u Mongolska už jsme dorazili hranicím Číny. Mongolsko je down. Jako hovno vybavení z nich, ale tak co, že jo. Oni to docela rychle budou schopni zabrat, takže zase budeme tam, kde jsme byli. Jenom to způsobí docela dost chaosu. Jině štve, že z toho moře ti Američani toho zatím moc nevymysleli. To je docela smutné. Bych já teda řekl. Co tady? Tady ta válka je furt stejně na hovno. Tam se to prostě nehejblo ani o milimetr. Což je teda škoda. Jak mi ukradli moje data, když mám tu největší obranu, ne? Nebo jsem si zapomněl koupit. Bych mohl udělat jednu věc. Když to tak vidím. Jdem si koupit lepší obranu. Kde se to vlastně dělá ta lepší obrana? My jsme mohli uzavřít Jagan z mír. To je zajímavý, to vyzkouším, co to dělá potom. Děláme tady toto. Aby se neřekla, no a jdem sledovat, co se děje tady. Tady je dobrý, já už jsem ve fázi, to nemusím sledovat. Už to prostě dělá samo, protože už mám tak šílenou armádu. A tak šílený manpower, že prostě haha. Co by se mohlo stát? Ty, ale tady už jsme postoupili hodně taky. V tom Mandžuku jsme hodně hluboko. No teď není tak vidět, ale v tom Mandžuku jsme hodně hluboko. Prej nemám co stavět, tak to slyším poprvé. Ale. Tak já si udělám místa, který na 100% mám. To je tady taky docela těžká otázka, co vlastně na 100% mám, že jo. Tady se nám fakt hodně daří, tady jsme skoro už u Jihonzhou, nebo co to je, Jinzhou, ajaj, džihadisti na českém území. To je divný, že v Iránu jsou džihadisti, nebo v Syrii. No dobrý, čet, tady to ukončíme, všichni děkuji za sledování, no my se uvidíme u příští epizody, kde dost možná už tady to vyhrajeme a dohrajeme úplně. Pane nepřítel je z toho docela zničený, já nevím vlastně, jak to bude tady fungovat s tím Izraelem, jestli to taky bude muset zničit. A já si myslím, že kdyby se na to zaměřili, tak to bude v sukuletu, když se podíváme na ty jejich jednotky. No, tady to teda ukončíme, všichni děkuji za sledování, budu rád, když dáte like, komentář, no u dalšího videa. Čus.